profesore Vosecký, já myslím, že jste spokojený se svými studenty. Usmíval jste se velice blaholibě, ale vážení přátelé, vaše upřené pohledy jsou důkazem toho, že tito studenti si vaši pozornost zaslouží. Teď uvedeném prezentačním videu sice byli v hlavních rolích, ale jinak se uplatní v životě v provozech divadelních, filmových ateliérech, televizních studií i také jako řídící pracovníci nebo asistenti scénických architektů. Nicméně tito studenti 4A pod vedením magistra architekta Jaromíra Veseckého budou teď ošerpováni. Amálie Dvořáková. Rozálie Kučerová. Viktoria Lisičkina. Poprosíme studenty 4A, studium těchto oborů pojímá rozsáhlou oblast výtvarné tvorby zaměřené na dětského konzumenta. Je to obor tvorba pro děti. Paní vedoucí oboru, paní magistra Barbora Jakubková. Vedle navrhování a technologie výroby hraček se také zabývá designem a tvorbou loutek, dětských interiérů a jejich doplňků i venkovních herních objektů. Studenti se také zabývají specifikou tvorby animovaného filmu,
ale také studium. Kreslení, malování, modelování, navrhování a design přes konstrukční kreslení a technologie až po praktická cvičení a vlastní realizaci prototypu. Absolventi mohou najít uplatnění nejen v hračkářském průmyslu, ale v široké škále umělecké a umělecko-řemeslné tvorby zaměřené do světa dětí. Velice, velice prospěšná činnost. Předávám slovo. Předávám slovo jejich prezentaci Hudba a výraz. Já, Zeus, rozkazuji nebesům, aby se rozestoupila a odkryla vrcholek Olympu. Vašim očím je nyní dovoleno spatřit krásu Bohu. Diana, Hephaistos, Bacchus, Venuše, Apollon, Athen, Merkur, Hades. Před bohyní leží nelehký úkol jít po kamenitých cestách smrtelníků a čelit překážkám lidským. Nech tyto šerby vás provázejí a chrání. Thank you.
Tak děkujeme za další uměleckou práci. No a netrpělivé jsou už připraveni studenti 4B třídní profesorky paní magistry Evy Dobijášové. Jako první se nám představ, ještě si musí užít svůj díl slávy, stojí to za to. Ještě poprosíme o uklízení tady těch propět. A teď sluší vám to, milí přátelé. Klidně se vraťte, ještě jedno foto. Teď se uvidíte za 5 nebo za 10 let, kdy jste si slíbili, že se sejdete a řeknete si, jaké to bylo dnes třeba. Děkujeme. A já tedy ještě jednou ohlásím čerpování 4B třídní profesorka paní magistra Eva Dobijášová. A jako první se představí absolventi studia užité malby. Oborová vedoucí je vedla paní akademická malířka Milše Poupětová. A co má na srdci jednotlivým studentům, to vám řekne paní Poupětová sama. Co pak nám to tady? Jo, to je taky váš svěřenec. Absolventi. Thank you.
Martina Líška. Tak to jsou oni, milí přátelé. To jsou ti, kteří nám, věřím tomu, blízké budoucnosti příjemný náš život krásou, kterou určitě budou produkovat. Takové posvěcení, kterého se jim teď dostalo, je k tomu nejenom předurčuje, ale i zavazuje. Ať máte pevnou ruku, dobré oko a ať se vám v životě daří. Je to vaše poslání. Tak to byla, milí přátelé, čtvrtá B. A další. Takže třída má název propagační grafika. Oborový vedoucí, akademický malíř Ivan Král. Kde pak máme poklady, které se budou prezentovat v oblasti reklamního a marketingového průmyslu?
Kateřina Košíková. Jana Novotný. František Stehlík. Tak to zase jsou, milí přátelé, absolventi studia propagační grafiky. Ještě tady máme jednu absolventku, bohužel nemáme jenom. Poučíme se, milí přátelé, střídou propagační grafiky pod vedením oborového vedoucího akademického malíře pana Ivana Krále. A už jsou určitě připravení studenti, kteří se po 4 roky věnovali výstavnímu a prostorovému designu. Vedoucí jejich oboru byl akademický malíř pan Petr Trojan. Tento obor se zabývá realizací výstavních expozicí, designem výstavních a prodejních prostor a stánků, řešením reklamních poutačů, vstupu do obchodu, restaurací a tak dále. Tady jsou. Milí přátelé, zde jsou Anna Durychová, Michaela Horáčková.
Tereza Jónová. Zuzana Kimlíčková. Studenti, absolventi oboru výstavní a prostorově design. Vedl je akademický malíř Petr Trojan. Dostalo se všem požehnání do uměleckého života prostřednictvím šerp, které dostali od svých oborových vedoucích a od třídní profesorů. Tak a teď už šerpování čeká na čtvrtou dceru, pan třídní profesor, pan Havel Hurich se studentům věnoval po 4 roky jejich studia a jako první se nám představí absolventi oboru design nábytku a interiéru. Oborový vedoucí bakalář pan Pavel Strnad. Tady Kristina Bendová. Je tady. Moment.
Navržené designérem Maximem Velčevským, top z porcelánu, kontrastu s lehkým hedvábím, vychází české tradice ručně malovaných cibulových vzorů. Karel Hladík, klasicky britský gentleman z kolekce pro prince Charlese, konzervativní styl v moderním provedení. Teodor Hozák, model má na sobě pokladní kvěstá z kolekce Obscurity. Propoří 2020 od Karla Lagerfelda. Ten však tomto práci zahrál svůj rekujem a stal se tak i jeho testamentem. Celočerný oblek doplněn o bílé detaily vyjadřuje neznámo skryté v jeho náhle. Jolana Kováčiková, nechte se obouzlit císařovými novými šaty. Irina Krištofová, tak jako se nečekáte přížené lety, bohuže, Irina Krištofová svůj model bez ráno došila. Pokud zaznamenáte jakoukoliv odpadající část, nenechte se zmást, vše je uměleckým záměrem. Natálie Nováková, měsíčku na nebýhlu budem, světlo tvé daleko vidí, světlo tvé vidí na dáli, měsíčku posvět si na Natálii. Adela Strnadová, z jemného romantického modelu mrazí až do velkou kostí. Divoženkový střih navržený lesní studánkou a kontroverzní doplňky z chůvů zvířat. Monika Šírová, přímo z Olympu, mezi smrtelníky sestupuje bohyně Monike. Nadčasový model z roku 2019 před naším letopočtem. I dnes vypadá božsky. Anna Špaldoňová. Šaty v barvě norských fjordů tvoří komplementární kontrast s vlasy. Veronika Venková, model úspěšný na mnoha mezigalaktických přehlídkách, nám předvede jeho autorka, inspirovaná životem, vesmírem a vůbec. Kolekce pro rok 2042. Co víc si přát, milí přátelé? Dnes se těšit
energie, tvůrčí energie těchto mladých lidí, kteří umí vyjádřit své představy, nálady, pocity. Důvěřujeme vám, věříme vám. A máme tady tvorba nábytku a interiéru. To je další obor třídního profesora pana Pavla Hurecha. Tvorba. Milí přátelé, uveďte mě do reálu. Design nábytku a interiéru máme za sebou a červený koberec. Pánové, to nebude pro mě, vidíte. Ano, tvorba nábytku a interiéru, vedoucí oboru, inženýr, architekt Pavel Kraus, říkáme dobře. Dobrý, ano, dobře. A je, pane králi, mám smeknout. Pokleknout, no jo, kde pak před králem. Asi se něco bude dít, tak my si na to počkáme. Čas rodinou kreslí, tančí a ochutnává nová jízda.
Jiří Kalán. Jmenuje se Jirka, ale přátelé mu říká Jiří. Když mu položíte otázku, dává se na čas odpověď. Je pro každou srandu a jeho úsměv vás donutí se usmát. Aktuálně pracuje na letišti, takže až někam poletíte, nezapomeňte ho pozdravit. Lucie Kovrsková. Lucka je nekonfliktní a vždy ovšem mluví na rovinu. Velmi ráda se směje a rozradostní je jednoduché. Největší radost udělá, když ji koupíte cukrovou vatu a kouknete se s ní na Harryho Pottera. Je jako sluníčko, vzhledově i povahově. Avšak přesto, že tak září, je jí stále zima. Kateřina Marešová. Týmka má schopnost spadnout do výmolu i na místě, kde žádný není. Týden bez zranění je důvod poslavy. Ráda snídá polévky, párky, sekané a všechna pořádná jídla. Vždy svou kritiku říká nahlas a přímo. Je schopná prosvědčit o čemkoliv a jeho sarkastický humor neznáme za. Zuzana Petrásková. A máme tady básničku. S myšlenkou a vždy jasně Zuzka ráda skládá básně. Kreslí, tančí, směje se, vítr snadno ji unese. Cíle vědomá a snaživá, života si užívá. Jen příbarevná jídla jí, mluví často, dost toho ví. Mariana Pokorná. Maruška je nezapomenutelný člověk a stejně tak ani ona na vás nikdy nezapomene. Má přehled u lidek a zná každého. Nejspíš s ní jednou bude slavný detektiv. Vždy si získá pozornost a zaručeně ji slyšíte i v tom největším hluku. Veronika Sajlerová. Verča je plná moudra a zkušenosti, přesto však výhledný dítě. Je perfekcionistka a vždy dotáhuje práci do konce. Je pracovitá a obtížné práce ji nikdy neodradí. Veronika Šikrová. Málo kdo stihne za den tolik věcí jako Verča. Je vždy milá a pro každou srandu. Se sukní je schopná vylézt na kterýkoliv strop a extrémní podmínky s dobrodružstvím nejsou cizí. Je vždy pro správnou věc a je jediná ze třídy, kdo dokáže dát hlavu až k podivlu a hrát u toho ještě na flétnu. Ukázat! Milí přátelé, vyjmenovala jsem vás všechny. Ne, ještě ne. Kristýnka Vlasáková. Týmka si s ničím neláme hlavu. Má nad věcmi přehled a bere je takové, jaké jsou. Ke všem lidem je velice vstřícná, má ráda srandu a dokáže si ji udělat i sama ze sebe. A je tady ještě Vojta Talián. No je to ono. Vojta je vtipávek. Nejde si s ním promluvit, aniž by z něj nepadl nějaký vtipek. Opraví vám všechno od rozbitého počítače přes zaheslovaný telefon, to je dobrý kontakt, až po nefunkční dataprojektor. Dělá vše, jak nejlépe umí a za svou práci si vždy stojí. Jste skvělí? A ještě by naši studenti rádi vzali dík paní Červové, panu Lužajčovi, paní Kotové, paní Kosové a paní Mrázkové. To jsou určitě jejich srdečné záležitosti, které je provázely studiem. Je to tak. A jestli nás
neslyšeli, tak já si dovolím sem na červený koberec, dokonce třpitivý červený koberec, ještě jednou pozvat paní Červovou, pana Lužajíče, paní Kotovou, paní Kosovou a paní Mrázkovou. Pojďte si užít také svůj díl slávy. Zvou vás, vaši studenti, na červený koberec a domnívám se, že vám budou chtít asi něco hezkého říct. A my ostatním odměníme pozornost těchto studentů potleskem, je to hezké od nich. Skvělý. Děkujeme. Jelikož se zde ještě asi nejspíš všichni nesešli, takže poprosíme ještě jednou. Studenti chtějí vzdát hold a poděkování paní Červové, panu Lužiačovi, paní Kotové, paní Kosové a paní Mrázkové. Pokud o nich víte, sdělte jim, že jsou žádáni a poptáváni zde. Je a je, že by konec slávy. Věřím tomu, že úplně ne. Milé dámy, nevím, jak to děláte, ale jste krásná i ze zadu. Tak potom. Posledními záblesky fotoaparátů, zamávaním do obecenstva, se připraví předání rozlučkových šerp také absolventi Vyšší odborné školy umělecko-průmyslové, třídní profesorka paní magistra Ladislava Kosová. Thank you.
interiérová tvorba, vedoucí oboru, magistr architekt Marek Teska, společně s paní inženýrkou architektkou Ivanou Kubeškovou. A máme tady 9 men, Karolina Sýkorová, Tomáš Hucek, Markéta Zahradničková, řezbářství a restaurovaný dřeva. Vedoucí oboru pan magistr architekt Richard Pešer. Krásné a vzácné řemeslo a velké umění. Jakub Brázda, Eliška Pakaráčová budou reprezentovat tento obor, kterému se věnovali po 3 roky. A věříme, že budou vzpomínat a uplatní v životě vše, co se nám do školy naučili. Těšíme se na vaši práci, mladí přátelé. Obor design herních předmětů, věřím tomu, že spousta z nás se z jejich produkty setká, když ne brzy, tak v následující generaci určitě, protože se zabývají nejen tvorbou hraček, ale také projektováním, realizací dětských interiérů, hřiš a herních objektů. A věnovali se mu po 3 roky Jiří Čahák, Pavel Nešpor, Petr Slunečko a dámu měli mezi sebou Teresku Večeřovou. Yes, I'm living it, no, look at my eyes.
No a máme tady další, poslední obor tříletého studia Vyšší odborné školy umělecko-průmyslové. Obor malba a přidružené techniky a vedla je paní Miluše Pumpidová, akademická malířka. Můžeme tedy vyslat studenty Dianu Balažovičovou, Barbou Cavákovou a Marii Drobníkovou k šerpování. Studium je zaměřeno na oblasti malby a dekorativních malířských technik v interiéru i v exteriéru, rekonstrukce, opravy, tvorbu replik a kopii malířských artefaktů. Absolventi ovládají základní konzervatorské techniky v historických i současných materiálech a jsou schopni navrhnout restaurátorský postup a vypracovat i restaurátorskou zprávu. A šerpu ještě dnes dostanou Pavla Brnštánská a Lucie Králová. Děvčata to vymysleli velice elegantně. Ano, žádný prostor. A je čas vyplněný pohybem, životem, energií. Pavla s Luckou se jdou pro svůj kousek památky na studiu na Vyšší odborné škole umělecko-průmyslové. Monika Luchová a Michelle Maštalířová. No a poslední nejenom v této třídě, ale i dnešním večeru šerpování jsou Denisa Madlecová a Veronika Musilová. Našim studentům, absolventům přibyly šerpy na ramenou, ale některým dámám překrásné, skutečně překrásné kytice. Lze předpokládat, že je budou chtít někomu předat. Takže dopřejte nám ještě chvilku, protože studenti mají dárky, které by při této příležitosti rádi předali těm, kteří se jim věnovali v dobré i ve zlém po celou dobu studia a přeji si, aby učitelé, profesoři, ti, kteří byli s nimi, přijali projev jejich díků.
Jo, takhle. Takhle to bude, nejlepší pozice. A je to tady, milí přátelé, vidíte, co vás čeká. Já bych si jenom dovolila připomenout našim přítomným hostům, divákům, rodičům, vydržte prosím, abyste při obdarovávání našich absolventů připomněli také to, že je tento ples stál nemálo výdajů. A kdybyste pokryli svoji štědrosti, třeba zrovna do těchto padáků a přispěli jim tím na tyto výdaje, tak vám budou určitě nesmírně vděční. Vaše štědrost se nemine účinkem. A točíme se, milí přátelé, točíme se, ať má každý mít stejné podmínky. Přispíváte na dobrou věc, milí přátelé, drazí hosté. Věřím tomu, že studenti zodpovědně utratí vaše štědré dary. Dobrá taktika, jestli se chcete trefit přesně, můžete se stoupit. Přispíváte na úhradu nákladů
vynaložili pro to, aby zajistili tuhle skvělou prezentaci jejich práce, jejich aktivit a nakonec i našeho společného veselí. Stálo jim to za to, aby váš ples byl noblesní, moderní, plný audio, video, technik, tak je odměňte za to, že se snažili skutečně a věnovali čas i energii tomu, aby se nejenom předvedli, ale také, aby vás pobavili. No nejsou roztomilí. Paní profesorka, vám to tak sluší. Ano, Šutabe, vidíme všichni. Úžasný nápad. Milí mladí přátelé, všichni jste skvělí. Všichni jste krásní, příjemní, sympatičtí. Je to radost na nás pohledět. Tak a je to tady. Zavolte panáky i s paní profesorkou. Kluci, zameďte to tady, ať ani koruna nezbyde na smar. A než si své poklady zabalíte, prosím nás, hlavně nezačněte teď počítat, kolik máte, protože teď se trošku sklidníme a součástí každého maturitního plesu přece musí být i společenská milá povinnost. A tam je tanec studentů se svými profesory a učiteli a také s rodiči.
Yeah.
uvidíte, jak probíhá navrhování ve 4. CD. Teď si můžete nahodit nějakou bejkáru, žádnou bejkáru. Můžete si pustit hudbu, jenom když to nebude techno. Manamuždali. Jak pokročila naše introvertní výraz Vedrus? Slečno, já vám závidím ten váš rychlý metabolismus. Vy nikdy nebudete tlustá. Veroniko, vy střílíte na první dobrou.
Norma.